Dobrý den, vítám vás u jednoho dílu Tinkercadu, který je určen především pro jednu akci našich žáků. Samozřejmě některé dovednosti, které se tam dají pochytit, můžou být užitečné i tak. Naši žáci budou vytvářet, nebo spíš zdobit píšťalku pro mladší žáky z jiné třídy. K tomu dostanou od paní učitelky nějaký STL soubor, tedy už nějaký model, kam budou dávat jejich jména. Aby s ním mohli pracovat, potřebují si nejdřív vytvořit nějaký návrh. Takže po přihlášení do Tinkercadu jsou v návrzích, dají vytvořit, případně pokud ještě ve třídě a mají tam například nějakou aktivitu, kterou si můžeme pojmenovat, příklad právě zdobení píšťalky. Tady, když bude paní čárka, může dát nějakou podpis aktivity, vytvoří aktivitu, takže ty žáci najdou do té aktivity a tady dají vytvořit nový projekt, tak rovnou se jim uloží a nemusí ho pak nikde kopírovat. Takže žák najde do aktivity, kterou učitel vytvoří, dá nový projekt, 3D návrh. Dobré si na začátku rovnou pojmenovat, píšťalka třeba pro Janu, protože to bude její píšťalka. Podle toho názvu i paní učitelka zná, komu ji má předat. No a protože vlastně netvoří návrh, ale respektive jenom upravuje, zdobí, tak je potřeba ten návrh sem nahrát. K tomu slouží tady ten import. Paní učitelka zprostředkuje žákům STL soubor s píšťalkou, ten si někam uloží. Nejlépe na jejich osobní OneDrive. Já to mám trošku jednodušší, protože já to používám právě ten OneDrive. A mám to se synchronizované, takže si vybírám trošku tady. Oni by si museli stáhnout třeba na plochu. Zkrátka nějakým způsobem si ji dát do počítače. Takže 3D tisk. Tady zvuk. A jde o tenkou kapesní píšťalku. Nejlepší zvuk má tahle, takže vyberu 5 mm, otevřu, měřítko 100%, v podstatě v milimetrech, tady dám jenom opravdu kliknout importovat. V tuto chvíli mám tu píšťalku, ten model, který je předem vytvořený, od někud stažený. Naši žáci tam budou přidávat jména, já to mám pro Janu, takže jednoduše můžu si dát tady plochu, dám ji nahoru na tu píšťalku právě a přetáhnu jenom text, který si musím natočit. Vrátím kliknutím na plochu dolů. Ten text otočím pomocí šipky, pokud je to potřeba. Mělo by stačit 90 stupňů, je to tak. A musím ho samozřejmě přizpůsobit na velikost té píšťalky. Označím text přes rohový čtvereček, kliknu levým tlačítkem myši, zmenším tak, aby byl na píšťalku, pořád je to ještě velké. Takže ještě zmenším, to by mohlo být dobré. Protože jde o text, tak tam chci mít právě to jméno Jana. Když bude další jméno, musí text být menší. Takže zmenšujete. Vypadá to, že Jana se tam pěkně vleze. A samozřejmě, protože na čtvereček pod kuželem klikni, napiš například jenom 1 mm, enter, a bude tam jenom vyčuhovat z té 5 mm, na výšku 5 mm píšťalky milimetrový nápis. Zanořovat dovnitř tady nejde, protože to opravdu by nefungovalo, kdyby to bylo zanořené. Pak maximálně můžu ještě vycentrovat, aby to bylo, takže tady je nástroj pro centrování nebo zarovnávání. Chci to na střed, ale vzhledem k tomu, že tady ta dírka, tak asi ani ne, ale na střed, aspoň co se týče šířky a na délku. Pokliknu myší bokem, abych zrušil ten nástroj pro zarovnávání a tu Janu si dám spíš například pomocí šipek na klávesnici. Mohlo by to být takhle. Pokud jsem spokojen s umístěním, dám. Buď můžu exportovat, ale vzhledem k tomu, že to bude dělat paní učitelka, tak stačí jenom zavřít. Tady kliknutím, tím se mi to uloží, ukládá se
A paní učitelka už v té aktivitě zdobení píšťalky, nebo jak se ji nazve, uvidí, že žák s tímto jménem má hotové zdobení pro Janu.